Ahoj, Sabino. Ahoj, Miloši. Tak co, jak se máš po koncertě? Já výborně. Výborně. Koncerty si užívám. Ramen syndrom mě baví. Samozřejmě ne, že by mě nebavilo nic ostatního, ale tady si můžu dělat, co chci. A můžu si hrát solo, dlouhý chci. A jsem rád, že na to chodí nějaký lidi, že to zajímá, že s nima můžu sdílet svoje bubenické záležitosti. No a když jsi začínal s tím drumming syndromem, čekal jsi nebo plánoval jsi, že to takhle vyroste, že budeš jezdit pravidelně? To asi ne, oni ty začátky byly už fakt před hodně lety, to vlastně začínalo jako bubenický workshop, že jsem spíš hrál fakt vyloženě pro bubeníky a povídal jsem o cvičení a o tom nástroji, co používám za bubny, začínaly a tak dále. A spíš to bylo fakt koncipovaný, spíš vyloženě pro ty bubeníky, o tom jsem jim vyprávěl, jak třeba cvičit a o tom, jak něčeho třeba dosáhnout a tak dále. A až postupně se to vyvinulo v ten koncertní program, kdy na to můžou chodit i prostě nejenom muzikanti, ale i fanoušci, co mě znají prostě z kapel, ve kterých hraju, i prostě normální lidi, a snažím se to pro ně i tak pro ně tak sestavovat ten program, aby to bylo co nejzajímavější. Takže tam hraju jak metalové věci, tak rockové, třeba popové věci, tak nějak se to snažím různě mixovat a aby to bylo ta hodina a půl nebo ty dvě hodiny, co to trvá ten samostatný koncert, tak aby to bylo něčím furt zajímavý a pestrý. A kde se cítíš více jako umělec? U Dimitry nebo v Drumming Syndrome? To nevím, to mě nenapadlo. Kde se jako lépe seberealizuješ, takhle? Jasně. Tak samozřejmě ten Drumming Syndrome je, tam mám úplnou svobodu, že tam si můžu dělat, co chci, protože v té kapele hraju jenom já. takže mě nikdo neříká, co mám dělat. Ale zároveň mě to baví samozřejmě hrát i v kapelách, v Dimitry, i třeba v jiných, které jsem působil, protože to je zase něčím jiným. Musím samozřejmě i vyhovět jakoby jiným lidem, muzikantům, což je taky výzva samozřejmě hrát i věci prostě, které jsou ti nějakým způsobem určený, musí zahrát tohle a to mě vždycky taky bavilo prostě. Ale tady ten drumming syndrom je zase v úplný svobodě, takže tady se můžu realizovat, jak chci. A když se budeme bavit o Dimitry, vy se teďka snažíte, nebo jste se snažili trošku jít i za hranice, ty už jsi s tím měl zkušenosti. Je to trochu tvoje iniciativa, že se z vás vlastně taky stala trochu mezinárodní kapela? To si myslím, že i všech, jako, že prostě léta už tady jezdíme, že jo, prostě po Čechách, občas po Slovensku. A před pár lety, asi 4 roky nazpátek, jsme tenkrát měli šanci jet s těma Hematom, s německou kapelou. A bylo to super oživení prostě poznávat prostě nějaké nové místa a zahraniční fanoušky. A bavilo nás to, takže jsme si řekli, že bychom v tom chtěli pokračovat. Myslím si, že ty lidi to tam právě taky bavilo, takže na ten popud prostě jsme se rozhodli udělat i anglickou desku. Zpěvák teda Proteus, ten se rozhodl, že právě ho to tolik jako nezajímá, že nechce prostě od začátku někde zase si vyšlapávat tu cestičku zahraničí, že se spíš se tady věnovat prostě ty Dimitry české scéně a teďka i svoji nějaký solový kariéře, ale sám nám navrhl, že prostě je pro, aby jsme jezdili prostě to zahraničí s novým zpěvákem nebo prostě s jiným zpěvákem, takže jsme si našli toho Alana z Německa a chystáme se teďka na další turné, které se prostě rýsujou a které jsou, které doufám, že všechny klapnou i nějaký ty festivaly, i když to je těžké kombinovat, protože fakt tady hrajeme teďka hodně, věc se jí nehrálo dlouho kvůli covidu, tak teďka ten rok máme fakt hodně nabitej, i proto, že jsme vydali novou desku Farmageddon. Takže nějaký hledáme místa, kde jakoby hlavně v tom kalendáři časový místa, kde bychom si mohli prostě zajet takhle ven zahrát. A ta doba, kdy se vlastně nesmělo hrát, vy jste byli celkem produktivní. Bylo to proto, že byl prostor, anebo jste měli nějakou inspiraci? Tak nevím, jestli jsme byli úplně produktivní všichni, protože desku jsme nakonec dělali celkem na poslední chvíli, jo. Až teďka koncem roku. Jako produktivní byli jsme, jako samozřejmě jsme si posílali demáče, furt jsme se snažili něco dělat, měli jsme ty live streamy nějaký, které fungovaly, snažili jsme se furt po sobě dávat vědět. Já jsem to využil, samozřejmě jsem trávil zkušeně čas, furt jsem cvičil, dělal jsem nějaký videa, takže
I ten covid vlastně jsme se snažili pořád něco dělat, jak samostatně, tak i v kapele. I tak předpokládám, že jste měli poměrně víc času. Jaký to vlastně mělo třeba pro tebe osobně dopad na tvoje sociální vztahy? Že jsi byl vlastně více s rodinou? Jo, já jsem myslel sociální vztahy jako sociální cíče, že? Jo, tak hele, jako ten první lockdown, když to úplně začalo, tak musím přiznat, že mě to docela jako bodlo v té době, že já jsem vlastně neměl nikdy vlastně pauzu, řekněme, jo, že jsem fakt jako od té doby, co bubnuju, tak furt jenom bubnuju, jo, vyšel jsem pak konzervatoř, koncerty, byl Pavlíčer, Střihavka, BSP, tamto, s Dimitry se nám to rozjelo, Dramin syndromy a docela v té době, kdy právě to začínal ten covid, tak už docela jsem začal být takový vyčerpaný a i vzhledem tomu, že rodina, dítě, takže všechno to docela na mě jako padalo. Takže ten první lockdown jako celkem přišel mě, musím říct, jako vhod, že tu pauzu jsem jako nějakou potřeboval už. Ne, že bych jako si dal pauzu od bubnování, to ne, dospočet mi jsem furt chodil stejně každý den, ale nebylo to ježdění a furt mě jde být pryč a tak dále, takže jsem samozřejmě se snažil být i s rodinkou, že jo, malé roste, teď mi budou 3 roky a je to fajn. No a nebude ti třeba ten čas s rodinou teď chybět? Ale tak ono vzhledem tomu, že hrajeme jako tady po Čechách, tak to není tak, že bych odjel jako na 3 měsíce nebo na 2 měsíce pryč, jako třeba ty zahraniční kapely, že jo, když jezdí turné. Ale tady jedem pryč třeba na 2-3 dny, že jo, pak se vrátím, jsem zase jakoby doma. Pak jo, že to není tak, z nějakých koncertů se i vracíme. Jo, není to jako u těch, něco jiného je, kdybych prostě jezdil ty zahraniční štace, že jo, kdy seš fakt pryč jako vyloženě. Několik třeba měsíců nebo týdnů, tak to je něco jiného, to by pak asi bylo složitější, no. Ale tady v těch našich kotlinách si myslím, že to je v pohodě. Jasně. Poslední otázka, co máš v plánu teďka v nejbližší budoucnosti, o čem by měli fanoušci vědět? Tak teď jsem vydal nový video, svoje Dramin syndrom, který jsem jakoby připravoval, na který jsem, musím říct, tak jakoby pyšnej, že se to povedlo. A udělal jsem nový merch s Dimitry, že jo, dojíždíme Farmageddon Tour, chystáme se na festivaly, nějaký ty zahraniční věci, ale takovou velkou věc, kterou chystám třeba z toho Dramin syndromu je, že letos je to 10 let od vydání mýho Dramin syndrom DVD, který právě vyšlo v roce 2012. A chtěl bych letos vydat novinku teda, ale rozhodl jsem se, že to nebude DVDčko, protože to už je takový, už to prostě zapadlo v DVDčka, že jo, už dneska pomalu lidi doma nemají, že jo, DVD přehrávač a tak dále. Takže bych chtěl udělat jakoby flešku, ale zabalit to pěkně jakoby do hezký krabičky, udělat tomu jako velký jako buklet, takovou poloknížku, řekněme, a chystám tam dát jako spoustu videí. A chtěl bych to vydat někdy během listopadu. A chci se na tom dát jako záložet, už na tom jako dělám nějaký čas, chci tam dát i videa, které jsou na YouTube, jakoby spousta těch videí, které tam mám. A tak to bych si chtěl udělat takový pěkný. Dneska je to samozřejmě spíš jako pro radost si to dělám, ne, že ne, není moje ambice toho prodat nějaký tisíce. Budu rád, když si to takhle někdo koupí na koncertě, když se na to budu moc podepsat, tak to budu mít radost. A proto si to chci takhle udělat, je to 10 let. Vydal jsem teďka právě video, který se jmenuje Anniversary Drum Solo. Takový výroční, že jo, tak to bude 10 let, takže si udělám tu flešku. Tak super, si tak to se budeme těšit. Tak jo, Miloši, tak já moc děkuju a přeju hodně štěstí. Děkuju. Tohle byl Miloš Majer. Ahoj.